Start. Nacházíme se na pěchotní střelnici Vršovice, kde pokračuje výběrové řízení k průzkumným týmům. Proběhlo tady komplexní zaměstnání ze střelecké přípravy, které prověřilo připravenost uchazečů k plnění bojového úkolu. Výběrové řízení se skládalo z několika oblastí. Hodnotili jsme uchazeče z topografické, střelecké, tělesné, spojovací a zdravotní přípravy. Začínalo nám 26 uchazečů a dnes, to znamená třetí den, zbývá 13. Nejzajímavější pro ně bylo překonávání vodní překážky broděním, hvězdicový pochod a zítra je čeká přesun na 30 km se zátěží. Dneska jsme začínali střeleckou přípravou a budeme pokračovat speciální tělesnou na trenažeru Jakub. Střelecká příprava prověřila uchazeče komplexně, od odsunu raněného přes změnu polohy po překonávání překážek. Stres se snažíme držet na rozumné míře, protože naším cílem je naplnit průzkumné jednotky, ale pozorujeme, jakým způsobem se uchazeč je schopen vyrovnat například s rozvodněnou řekou. Výběrové řízení se koná dvakrát ročně, další běh bude v říjnu. Budu rád každý, kdo má zájem o svoji práci a chce od ní víc, má v sobě týmového ducha a trochu toho průzkumáckého srdce, tak ať se přihlásí.